Ty vole, sportáci, vole. Kolikátýhle? 29. března, ty vole. Co? Voda tak -15. Máte, fandím ti, jdi do toho. Jdeš do toho tak? No já jdu, tak když už jsem to slyšel, vole. No jo. A když taky budeš mluvit, vole. Tak dělej. Fakt je studená, jo. Tak já tam nejdu. Jo, Matýš, vole. Ty krávo. Ty vole. Do prdele, vole. Ty vole. Tak jak vole, Čurák. 29. března. Zmrt, vole.